A nyní dovolte, abych pozval první hosty a shodou náhod je to dvojice a to je Dara Rollins a Rytmus. Měl bych říct, že vy jste tady vystupovali taky. Myslím, že zrovna včera, že jo? Přijeli jste z Manchesteru nebo odkud? Jsme měli včera dva koncerty. Jeden v Londýně a jeden v Manchesteru. Čili, jak se tomu v Česku říká, je to britské turné. Trošičku, ano. Vlastně. No prosím vás, vy jste teď takovým hrdličím období už delší dobu, že jo? Na vrku. Čili všechno klape? Vrkáme stále. Jo? Jak je to dlouho už? No, přes dva roky. Přes dva, už do třetího roku. Aha. Prosím, a není vám to oběma divný? Je. Co? Je to divné, ale... Není. Evidentně to funguje. Je, abych tady nerad něco způsobil, jako... Tak jako není to úplně asi běžné, že by v showbiznise byly páry tak trvalé a vytrvalé. Proč? No to právě nevím, ale je to tak. Jsou tam časté a rychlé střihy. Teda u vás samozřejmě nie, vy jste stálice. No. Jsem na úrovni pomníku, ale... tady bylo zajímavé, že Patrik hned říkal, že všecko klape, byste tak malinko tam zaváhala. Ne, já jsem nezaváhala. To mi vysvětli. Já jsem nezaváhala v tom, že by něco neklapalo, ale nepřijde mi to úplně běžné. Běžný to není, no ale nějaká drobnost se najde, ne? Takhle vždycky v těch dvojicích je určitá drobnost, kdy ten jeden si říká, co by ten druhej mohl malinko zlepšit. Malinko. Malinko. Je to drobnost, minimál. Většinou. Podle mě nikdo není 100% a to je jedno, či je to pár za show businessu, alebo... Ne, ale je taková jedna drobnostka, která vždycky ten jeden říká, co by ten druhý. Co byste tak na Patrikovi našla takovou drobnu, ne? Jako je to bezvýznamný vždycky, ale nějaká pitomůstka taková. No ty tak toho, ne? No právě teda se nevím, mám začat, no. No nějakou drobností takovou nepodstatnou. Úplně nejmenší? No nejmenší, nepodstatnou. Tak stačilo by, keby se dalo tak jako, že v některých momentech na něho 100% spolahnout. To by stačilo. To by mi stačilo. Tak já myslel opravdu drobnost, ale to nevadí. No. A Patriku, vy, co byste tak... Darou, řekl taková drobnůstka jenom. Nebojte se, řekněte to. Kdyby jsi se sprchoval aspoň raz za týden. Ne, já nevím. Já jsem spokojný. Já myslím, že jediné, v čem by to mohlo mít vplyv, je, že bude o to víc uvolněný a o to víc v pohodě. Když je vzťah v pohodě, tak i v práci je potom člověk... Já bych, no a tak sama víte, že ten vztah je v pohodě, do určitý doby, najednou je po pohodě a je po něm. To se může stát, ale může. V našem případě zatím nič také teda ani v náznaku. Já si myslím, že my jsme tu a teraz a jsme šťastní. Ne, to já vůbec nespochybnuju. Mě to tak jenom... Ale může se stát hocičo, to víme. Ne, ale tak u mě to je taky trošku ze závisti, znáte to, když jsou dva lidi šťastní, tak člověk si tak říká, to je nějaký divný, zkusím do toho dloubnout, no. No a je pravda, že vy jste se znali dlouho předtím, než jste se úplně totálně poznali. To je pravda. Že jo? No, 7 rokov. Že vy jste se neřív oťukli tak jako? Ale málo. Málo. Skoro vůbec. Pak jste si každý šel po svým a po 7 letech najednou... Jsme na seba narazili. A comeback jako hrom. A zjistili jsme, že bez... je to ono. Když se usmíváte. No tak to není jako... To, vidíte to, úsměv není žádný podezření přece. A z vaší strany, jako, ne, se není úplně jisté. Ne, tak mně se to líbí, jak jste v takovém šťastném rozpoložení. Ano. Budeme to mít natočený. Jasné. Ale chraň pánbu, já nikomu nic špatného nepřeju. A zase přijde divný, že jste tak dlouho spolu a nedostali jste moment takového společného, ne, jsme ještě dlouho spolu. Nějakýho. To se všechno ještě stane. Jo. Určitě. Máme... Co se stane? No to, co se má stát. Nezlobte se, jo. Nezlobte se, ale malinko za tu chvilku, co tu jsme, mám pocit, že Dara dominuje. Tak já jsem muž mnohých tváří, ale... No tohle bych nečekal, Patriku. Mám tu být dominantný. Mám tu být dominantný.
Ne, dominantní. Nemám priestor na to být dominantný. Ne, ani doma ne. A tak povím si svůj názor. Tak mi nebojujeme. Alebo jaký jsem podle teba, teda povedz. Já si myslím, že my spolu nebojujeme hlavně no. O to, kdo je viac dominantný. Dneska jsem trošku akorát v této chvíli možná dominantnější a já. Ne, ale pred možno proto, že je blíže, já jsem ďalej. Ale to nemusíte zdůvodňovat, já jsem jenom řekl svůj takový postřeh. Jako... Ale může být, vyzerá to, že je dominantná, ale... Tak já jo, že se to jako zdá někomu. Může, ale mě to nevadí. Ne, a je něco, co by vám vadilo, Patriku? Nebo takhle? Vlastně nic mi nevadí. Nic. Tak... To je super chlap. Ne, tak jako no, nejdom, tak super ne... chlap to je. Protože mu nic nevadí. Ne, tak je stále dobře naladěný. On je pořád dobře naladěný. Je, překvapí vás, je. I ráno? Hlavně ráno. A to úplně zbožňujem, že se ráno prebudí a on se usměvá. A víte o tom? Vím. Milujem tě rána. No to se vám nedivím. No ale fakt. To je úlet. Tak já si nevím, představit, že se zabudím, že jsem zamračený. Proč by jsem mal? No to může navazovat na spánek. Já mám někdy tak závažný sny, že se nemůžu probudit usmívající. Třeba řeším světové války nebo něco. Se ráno probudím. Se probudím prostě svědomím toho, co jsem řešil. Ale... To je krásná vlastnost, že máte ráno dobrou náladu. Pardon, v kolik vstáváte, Patriku? Ono takhle, po obědě už jsem takový rozesmátý i já. Já nevím, tak o 6 hodin neskôr, jak normální pracující člověk. Čiže já nevím, o 2:30, podle toho, či je zima, alebo leto. Cezimu je to úplně zlé, lebo nevím, či je prostě tma, alebo světlo. No, tak ono prostě... je hodně tma, ale pozor, když říkáte o 6 hodin dřív. Neskor. Později. No. Čili vy mluvíte o odpoledni. No. Ve 2 odpoledne. Ale chodím spávat okolo té 4:00, 5:00, někdy je o 6:00. Takže on se usmívá odpoledne, Daro. Ještě? Ne ráno. Já můžu to upresnit? Upresněte. Já se budím o 7:00, protože vozím malu do školky. Ano. On se usmívá o 7:00. Ale o tom neví, to má ty sotničky. To je možné. Co mají ale v každém případě je to extrémně sympatický jau a vlastnost. No o tom nepochází. To já možná se taky ve spánku usmívám, ale mě nemá kdo pozorovat. Aha, tak to já jsem pozorovat. Že my vstáváme najednou a usmíváme se pak taky najednou už. A potom se několikrát vracím během dňa a vždycky, keď se ho dotknem, keď ho pozdravím, keď mu prinesím raňajky, tak se usmívá. Vy mu nosíte odpoledne raňajky? S radosťou. Co? No, tak jeho deň začíná neskôr, takže raňajku je o 3:00. Mě by zajímalo, prosím vás, takhle, když jste oba muzikanti a rapper tady a beatbox a všechno, mohli byste udělat něco takhle jenom na gauči? Co přesně? Co? Co přesně? No nějaký hudební projev, takový bez nástrojů. Patrik by vás doprovázel. Když nemám mikrofon, tak je to také trošku čudné. Ale můžeme vyzkoušet party DJ. To není improvizace, ale klidně. No, taková krátká, jenom taková. Takový pozdrav. Prostě live něco, chcete počuť. Něco live a unplugged. Dobre. Tak a čo? Hele, máme mikrofon. Patrik Vrbovský.